Chebská radnice dostala první konkrétní nabídku na odkoupení tržnice Dragoun a přilehlé bezcelní zóny. Pražská společnost Czech Property Investment je ochotna 8-hektarový areál ihned koupit, a to i se všemi spory, které město vede s jeho nájemci. Radnice konce minulého roku zaslala asijským obchodníkům sdruženým ve firmě Lanzaro výpověď kvůli nezaplacení 60-milionového nájmu na další 2 roky. Vietnamci v areálu ale působí dále a naopak pro neplnění smlouvy po městu požadují vrácení již uhrazeného nájemného plus penále. Budoucností Dragounu, včetně možnosti jeho prodeje, by se měly v krátké době zabývat orgány města. Určitě se tomu rada bude věnovat na svém jednání 20. března a do té doby bych chtěla znát jednak názory veřejnosti, potom názory odborné veřejnosti a názory jednotlivých odborných komisí. Pokud jde o další informace, které by měly být poskytnuty, tak to jsou informace o eventuálních nabídkách a návrzích, jednak na pronájem nebo eventuálně na odkup. Developerská firma Czech Property Investment, která v Chebu již postavila obchodní dům Hypernova, nabízí městu za Dragoun 100 až 110 milionů korun. Cenová nabídka by neměla být jediným kritériem, které bude rozhodovat, a samozřejmě bude zvažováno to, jestli vůbec prodávat nebo pronajmout, nebo případně jakým jiným způsobem ten areál využít. K tomu taky bude pořádána anketa ve veřejnosti, kde se budeme dotazovat i na názory, jak by bylo dobře tento areál využít. Firma chce prozatím areál využívat obdobným způsobem, jako tomu bylo doposud. V budoucnu zde pak plánuje vybudování obchodně společenského centra s obchody, restauracemi a zábavními podniky. Je to uvedeno v té jejich nabídce. Předpoklad je, že ještě po nějakou dobu by tam probíhaly aktivity, které tam jsou. Mezitím by se začal zpracovávat nějaký plán nebo nějaká studie na využití. Předpokladem je, že by tam byly obchodní aktivity a dále, že by tam byly aktivity pro využití volného času. Takové sportovní, společenské, kulturní centrum, že by tam vzniklo. Byly by do toho zakombinovány i nějaké bytové jednotky. Czech Property Investment se o Dragoun neúspěšně ucházela již v roce 1999 ve výběrovém řízení na 5letý pronájem areálu, kdy městu nabídla roční nájemné ve výši 35 milionů korun. Zastupitelstvo tehdy ale dalo přednost konkurenční společnosti Lanzaro.